Narušitelé státních hranic musí být zadrženi za každou cenu. Tři chlapy mě prošli. Ten třetí běžel k močálu. Ale neviditelná stezka v bahnitém močálu Cikánka zabili. Ukrývá, tak to mohl být jedině Kilián. Kdo? Král Šumavy, mladíku. Krutá tajemství. Jak po ní začal vodit lidi, nemohl na to stačit sám. Král Šumavy. Ve středu ve 22 hodin na CS Filmu.